Ahojte, dneska bych vám chtěl ukázat nějakou takovou podivnou stavbu, co jsem si poskládal z vlny. A chtěl bych vám ukázat, jak přesně, nebo z čeho vlastně stavět, z jakých materiálů, když jste prostě sami a nevíte, nemáte práva na serveru, abyste si mohli něco spavnout, tak vám postačí červená růže a žlutá, takže já si je spavnu. Mimochodem, kdybyste je měli, ty práva, tak 38 a 37 je červená a žlutá, no to je kytička spíš. V kraftovací krabici, když si dáte do kraftovací krabice, tak se vám stvoří nějaký odpadek, nevím co to přesně je. Takže když to spotřebujete a poté naleznete nějakou ovci, což teď zrovna žádnou tady nemám, takže budete mít vlnu a teda to, co vám zbylo z té kytičky žluté, tak z toho vám vznikne žlutý blok. Vypadá to krásně a bych vám ho chtěl teďka ukázat, jak vypadá. A lépe. Aspoň trošku vypadá, no dá se. Samozřejmě těch barev je tady víc a dají se kombinovat, může se z toho udělat dokonce i nějaký obrázek poskládat. Co jsem viděl na otapku, je docela hodně lidí, kteří, nejsem si jistý, ale udělali třeba i Call of Duty Black Ops logo. Viděl jsem to od nějaké mašiny mě. Nedokážu si teďka ale představit v jaké. Takže pokud byste chtěli udělat nějaký světlejší barvy z těch tmavých, což je fialová a tmavě modrá, tak potřebujete lapis lazuli blok, anebo teda ještě ty červený růže. A dáte to, no takhle. Z kombinování z červené a ze žlutou vznikne oranžová, což je tady. Červené a modré vznikne fialová. Takže potom vznikne z té fialové tento blok. A ten se dá díky nějakému zbytku masa z kosti, což kost na spavnutí je 352, teď jsem si nespomněl, už těch věcí mám docela moc v hlavě. Takže máte kost, což získáte z kostlivce lučišníka. Já už to mám trošku víc. Tak, vložíte tam modrou, tu tmavě modrou, lapis lazuli, a vznikne vám normální, obyčejná, lehká modrá barva. To samý teda s tou... Jo, vlastně jo, nebude to... Teď jsem to úplně spletl. Nebude to úplně z té fialové barvy, ale z červené. S tím vám vznikne krásná růžová. Jo, a jediná zelená barva, která se dá tak skoro špatně sehnat, je, se dá získat z kaktusu.
vložení mi vlastně do sporáku vám vznikne taky taková zelená, nevím co to je, a v kraftovací krabici vlastně vznikne z tohohle taková zelená. Potom z kombinování s vlnou a myslím, že se vlna ale nedá, teda ta zelená se nedá s ničím kombinovat. Jo, tady je krásně světla zelená, jinak obyčejná tmavá vznikne už jenom, když si dáte vlnu s touhletou tmavou. Tak. Jinak, kdybyste ještě někteří nepochopili, jak se tohle to dělá, tak vám ukážu prostě odkaz. Nechám vás odkázat na Wikipedii, nebo na nějaký takový stránky podobné, kde je seznam všech receptů a vlastně i na zbraně, na brnění a takový nejlehčí věci, co se dají udělat. No. A dá se to jakože různě kombinovat. Tady třeba tuhle tu zelenou, abych řekl pravdu, tak přišel jsem na ní až teď. No a... já vám to budu ukázat ven. Jakože samozřejmě ta nejlepší barva, nejlepší a která se dá nejdřív sehnat, je buď ta žlutá, jeda, je buď ta žlutá, anebo červená, protože to jsou vlastně kytky, které najdete všude. A podle toho, jestli jste, na poušti, nebo někde vzdáleně, záleží na tom, jestli prostě najdete nějaký typ, nějaký ten kaktus, teď jsem si nemohl vzpomnět. Takže ano, je to minecraftwiki.net, takže já vám to tam nechám. Je tam hodně rad, který vlastně se dají použít. A ještě přesněji. Jo jo. Ještě tady existuje v Minecraftu šedá, trošku tmavě šedější a černá barva. Ale tu nevím, jestli najdu. Existuje i hnědá, ale ta ještě není. Ještě nevím, ještě prostě se nedá nějak sehnat. A černou barvu, na kterou byste se asi ptali, je 351 snad, jo. Získáte ji z vodní příšery. Vypadá to jako chobotnice a je to asi model toho ducha, co je v pekle, v Hellworldu. Naleznete tu příšeru někde ve vodě, teď přesně nevím kde, ale nalezl jsem ji už a to hodněkrát. A vypadne s ní nějaký Ainksek. A dá se zkombinovat, a já nemám vlnu. Jo, s obyčejnou černou. A potom díky zase té kosti
asi rozdrolené, nevím, jestli je to tak přesně, se dá potom tedy zkombinovat na šedou. A jestli na tmavě šedou, to už nepovím. Jo, tady je. Tak přece jsem to našel nějak. A hlínu tu nechci. Je to krásné kombinování barev. Takže tímto bych ještě chtěl ukázat to, co jsem vlastně zatím postavil. Není to jako nic moc, spíš mi na to kamarádi nadávajou, že jsem udělal největší blbost, co zatím šla. I když jako, mně se to líbí, ono to není až tak špatný. Postavit něco z vlny, mít na to ten materiál, to trvá docela hodně dlouho, než obyčejný kámen někde sehnát a... Prostě těch kombinování, mi se to kombinování na tom líbí a doufám, že vám se teďka začalo líbit taky. Tak já vám ještě nechám vás podívat tady, jak jsem si to postavil.